je to prostě jeden z největších skladatelů 20. století. Neznám nikoho, který zní jako Janáček. Se ve en Salzburgo, se ve en París, se ve en Londres, se ve en Madrid, en Barcelona, en todas partes. Ya que se viva la rospustila. That it has been composed with the emotion. Problémy, ty konflikty, co tam má, to je absolutně, to se dá i udělat dneska, to je přesně, jak by se nic nestalo těch 100 let. Myslím si, že skutečně ten duch Leoše Janáčka tady stále tvoří. Nemyslím si, že vážná hudba je zrovna úplně pro tuhle generaci. No. Tak to asi patří k takovému obecnému povědomí, ne? Znát našeho jednoho z největších skladatelů. Leoš Janáček, ano. Já nedovedu pochopit, jak tady v Brně, v tomto městě, mohl žít tak neuvěřitelný skladatel. Byla lidi, kteří povedia, že balet, nie, opera, nie, tak to vlastně nikdo v životě neviděli naživo. Asi jsem ho určitě slyšel, ale není to úplně to, co vyhledávám. Nebojte se Janáčka. Je to naopak velmi přirozený, krásný autor, který vás překvapí tím, že bude pro vás velmi přístupný.